Nazdar komiksáci, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se společně podíváme na další komik ze znovu zrození hrdinu DC, a to hvězdního Batmana od tvůrčího dua Scott Snyder a John Romita Jr. Je to All-Star Batman jménem Můj nejhorší nepřítel. Napsal to, že Scott Snyder, který ho asi nemusí moc představovat, psal hlavní Batmanovskou řadu v Nové 52, kde vyšly třeba výborný sovičky. A i když jako sestoupil z toho postu hlavního batmanovského scénáristy a přepustil místo tomu Kingovi, tak se úplně jako netopejra nevzdal a střihl si aspoň tenhle ten vedlejší příběh, který na první pohled působí jako hrozně suprově. Snyder přichází fakt jako s primitivní zápletkou. Máme Batmana, který zajal Two-Face a potřebuje se s ním dostat do nějakého baráku za Gothamem, který je daleko 800 kilometrů. A aby to nemělo tak jednoduchý, tak Two-Face je tady pojatý jako takový ultimátní mastermind, který má přístup jako k různým zdrojům a zadal jako zakázku, že pokud ho někdo dokáže zachránit a sejmout Batmana, tak si může vydělat prostě hromadu milionů dolarů. A na to samozřejmě všichni slyšejí. Takže rázem na Batmana útočí všichni jako možní i nemožní DCčkovští záporáci od vyložených trapáků, jako je Killer Moth nebo Firefly, po takovou tu velkou ligu, jako třeba Killer Croc. Batman je mimo svoje přirozené prostředí, jo? Nemá tady ty chrliče a střechy Gothamu, kde by se mohl schovávat, ale rázem prostě musí bojovat na otevřeném prostranství na poli. A ten komiks hrozně příjemně odsejpá, ten nám je fakt jako jednoduchý, ale pokud jako chcete hromadu akce, tak toto tvůrčí duo zvládá dokonale. Opravdu ten komiks má šmrnc, má to dynamiku, odsejpá to, furt se tam něco děje, furt se tam mění prostředí, aby to neupadalo úplně do stereotypu. Jednu chvíli bojujeme na střeše jedoucího vlaku, pak se přesouváme do kanalizace. Každý ten záporák tam má jako na pár stránek, aby ho pak vystřídal jiný a ještě jakoby v uvozovkách jako děsivější a mnohem nebezpečnější. A je to takhle jako moc fajn. Možná je to až moc jako furt to stejný dokola, že v půlce toho komiksu jsem ho musel na chvilku odložit, jít dělat něco jiného a pak se k němu vrátit, protože vlastně o nic víc než tady to, že se Batman mlátí se záporákama, tady nejde. A není to na škodu, jako ono to je prostě fakt jako příjemná akčňárna a v jednu chvíli jsem si říkal, že je fajn, že jako se Snyder snížil k takovémuhle, řekněme, béčkovějšímu příběhu. Jenže nesnížil, prostě je to Scott Snyder, který trpí svým megalomanským komplexem a má tu potřebu, že každý jeho batmanovský příběh musí být strašně zásadný a on se nemůže spokojit s tím, že napíše jenom akčňárnu, jo? On musí mít prostě velký epický příběh. Takže kromě toho, že tady máme tu ty jako záporáky, tak má potřebu najednou řešit lidskou podstatu, jestli jsou lidé v jádru dobří nebo lidé v jádru zlí. A Batman je tady možná až takový hrozně naivní optimista a snílek. Myslím si, že nikdy takhle na mě v těch jeho komiksech nepůsobil. A potom tady máme podle mě úplně zbytečný flashbackový scény do dětství Bruce Wayna, kdy se setkal s mladým Harvey Dentem a něco tam spolu řešili. Taky jako takový podivný. Prostě furt se snaží jakoby Snyder o něco víc, furt si říká jako já jsem Scott Snyder, já jsem veliký scénárista, já nemůžu napsat jenom obyčejný akční příběh. No a tady tyhle ty věci tomu prostě podrážejí nohy. Stejně tak jako mě úplně nesedl konec, kde se to právě snaží víc a víc zamotávat a řešit nějaký jako zase nový pojetí Two-Face a tak, a bylo to docela jako mech. Co se týče kresby, tak je to John Romita Jr. a dělá to tím svým typickým stylem. Což znamená, že pokud ho nesnášíte, tak tady budete trpět. Mně nevadí, záleží, co zrovna dělá, a myslím si, že ten Batman mu sedne jako dost dobře, jak říkám, celý ten komiks má šmranc, má dynamiku, prostě jede to ve zběsilým akčním tempu a to ten Romita zvládá ukočírovat. Jasně, má tady místy panely, který působí tak trošku podivně, nebo strašně se mi nelíbí, jakým způsobem kreslí Killer Croca a jeho šupiny. A taky mi přišlo, že když je tady scéna, kdy se Batman mlátí se záporákama uprostřed pole, tak jakoby tady Romita obkresloval svoje náčrtky z Black Panthera. Držení těla, postoje, to mě prostě, úplně jsem v tom viděl toho čalu uprostřed vakantské savany. Jo. Takže když si to zhodnotíme, All-Star Batman, Můj nejhorší nepřítel, je fajn akčňárna, je to prostě dynamický komiks, který kdyby si na nic nehrál a zůstal jenom u té Robinky, že jako se Batman mlátí se záporákama a snaží se toho Two-Face dopravit z bodu A do bodu B, tak funguje náramně, byť teda jako furt točí to stejný, ale protože to je Scott Snyder a protože má potřebu tam jako z toho dělat něco víc, tak to tomu komiksu trošku podráží nohy a vlastně čím víc nad tím budete uvažovat a přemýšlet, tak tím víc se to bude tak jakoby drolit. Každopádně za ty 300, který to stojí, případně ještě méně, když si to koupíte někde ve slevě, si myslím, že to je jako ideální komiks a že vás rozhodně zabaví a pokud hledáte prostě velkou akčňárnu, tak budete spokojení.
Jo, jako je to pořád takový ten snyderovský Iron Batman, který je strašně dokonalý, který tahá jednu vychytávku za druhou. Tohle občas bylo až takové jako moc na sílu. Jo, některé ty zbraně, s kterými Snyder přichází, vys třeba Batman s motorovou pilou, mi přišel už strašně přepálený, ale OK. Prostě je to fajn, jako. Je to průměrný komiks, který má aspekty, které fungují, který má aspekty, které nefungují a je dobře udělaný. Takže proč ne? Dejte vědět, jak se vám All Star Batman líbil, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.